Kovbojové a kovbojky, vítejte u videa, kde si uvaříme 4 nejpálivější jídla na světě. Za 4 roky na YouTube jsme vytvořili více jak 250 videoreceptů. Ale dneska uděláme jenom 4 recepty. Přicházíme totiž do úplně nové éry. Přichází nová show Matt Barbecue Rodeo. Yippee! Nejdřív musíme zjistit, jaký jídla jsou podle Google nejpálivější. Ale ne, to by udělal starý Matt. Ale nový Matt a James Cameron používají umělou inteligenci. Tak to zadáme umělé inteligenci. Počkej, na to blbě vidím, já si vemu brýle. Wow! A víte co? Já se jich zeptám ještě na něco důležitého. Za vás všechny. Tak cítíš se jako lidská bytost? Nejsem lidská bytost, jsem jen naprogramovaný stroj, který necítí žádné emoce, natož lásku ke krtkům. Škoda. Tak to krtek holt zůstane sám. Smutný. Díky umělé inteligenci jsme vybrali 4 nejpálivější jídla na světě. Pálivé kovbojské chili, které milují v Texasu. Neuvěřitelně pikantní Sichuan steak z Číny. Ty nejlepší barbecue žebra z USA a vynikající Bauesovo nudle. Kovbojové a kovbojky. Všechny tyhle jídla ale nebudu vařit sám. Napsal jsem těm nejlepším kuchařům, co znám, a všichni souhlasili a přijedou. To si nebudu radši sundávat, protože já jsem plešatej, víš? Barbecue žebírka na grilu nemůže připravit nikdo jiný než král a vládce všech žebírek a žebírkova Šupy. Pořádné kovbojské chili uvaří Matt Barbecue a Andrés Biltong Premium, milovníci ohně, masa a pálivých břitev. Vynikající pálivé nudle, které ti převrátí žaludek na ruby, připraví Baues, největší odborník na chili oleje ve střední Evropě. Ultra pikantní sečuánský steak připraví Petra Vindyšová, vynikající kuchařka a finalistka soutěže Masterchef Česko. Všem bude sekundovat jako metla Andrés Biltong Premium. Dneska taky vybereme jedno nejpálivější jídlo na světě. Ale rozhodovat o tom nebudeme sami. O vstupence do pekla totiž rozhodne naše odborná porota. Mistr Málek, největší propagátor řeznického řemesla v České republice a taky milovník chili challenge. Piggy, ten, který dal legendární hře Kingdom Come český hlas. A Martin z Deloky, který se věnuje výrobě fermentovaných omáček, milovník pěstování chili, náš člen a největší fanda všeho pálivého. Vítěz dnešního klání si neodnese jen titul Satan kuchyně, ale také hodnotné ceny. Set omáček od Zachyho, aby ho to pálilo 2krát. A také 10 000 korun. A to už se vyplatí, že Horste? Samozřejmě. K vytvoření nejpálivějších jídel na světě budeme potřebovat pořádný kalibr. Chili od samotného správce pekla. Seznamte se se Zachym. Zachy chili miluje, dělá nejlepší chili omáčky v České republice a dodává pálivou očistu i pro Mr. Kubelík Show. Zachy ví o chili úplně všechno. Jo a mimochodem Zachy je tenhle pohodář, ale zdání klame. Jste připraveni? Jo! A porota je připravená! Ale aby to soutěžící neměli tak jednoduchý, tak všichni budou mít zavázaný oči. A za mě bude dneska vybírat André. Vybírej pečlivě. Krásně si v tom porochni, to je... Tak, ukážeme papričku porotců. Takže Matt si vylosoval tady tu papričku, který říkáme čokoládový tulák. Je to náš kříženec. Čokoládový tulák, protože jsme ji našli před 2 lety zatoulanou v
čokoládovou papričku mezi Carolina Reaper. Tahle ta čokoládová paprička sám opila s Carolina Reaper a zešel z ní tady ten čokoládový turák, který už na jedné chili soutěži rozhodl finále. Takže Matt s ním udělá nejpálivější fazole na světě. A další na řadě je Šupy, král Žebírkova. Ale i on bude mít zavázané oči. Aby tě nepálily oči, víš, z toho chili. Pořádně si podochni, hnedý vem. Krásně je tvá. Tak, ukaž jí porotě tady. Nevím, kde je porota. Tak, takhle. Šupy si vybral tady tu obrovskou papriku, která vypadá jak brambora a jmenuje se Big Black Mama. Je to křízenec Nagamorich a Silverpot Douglas. Je to paprika, která má přes 1 000 000 SAU a udělá s nima ty nejpálivější žebra, jaký deka dokáže. A jako další na řadu přichází borec Bowes. Ale i on bude mít zavázané oči. Pořádně si mě zarochnej bez rukavic, to je na začátek této soutěže pro každého. Ohohoho, tak tohle bude bolet. Tak přátelé. Takže Lukáš Chávez Bowes si vytáhl tuto papričku. Mělo by to být údajně Pepper X, kterou pěstujeme letos prvním rokem. A tahle paprička by měla být pálivější než Carolina Reaper. A měla by přesahovat 3 miliony skórovy stupnice. My ji nemáme ještě pořádně uzrálou, ale myslím si, že na to jídlo bude bohatě stačit. Využili jsme toho, že jich máme pár. A Lukáš proto uvaří ty nejpálivější nudle na světě tady z toho. A další na řadě je Petra, finalistka Masterchefa. Tak Peťo, ahoj. I tobě zavážím oči. Jdem na to. Máš tak dlouhý vlasy, že my všichni jsme plešatý, takže to šlo líp všem ostatním. A teď si vylosuji papričku. Máš to štěstí, že už losovat nemusíš. Na tebe zbyla žlutá. Dobře, děkuji moc. Tak, ukážeme jí porotě, ať tě nasměruju. Můžu se to sundat, jestli... Ahoj. Ano, můžeš. Péťa si vybrala tady tu nenápadnou žlutou papričku, kterou je Scotch Brain Reaper. Je to náš kříženec a je to kříženec papričky Scotch Brain a papričky Carolina Reaper. Tahle paprička je úžasná v tom, že nepálí první 1,5 minuty. Potom začne takovej pal, který nechce přestat a pořád se stupňuje. A Péťa z ní uvaří ten nejpálivější vysoký roštěnec s rámen nudlema, který jste si kdy mohli jenom představit. Jednoho dne si řekl, že bude dělat ty nejlepší žebírka v Česku. Má svůj tajný recept a podle něj jde vždycky hlavně o péči, kterou žebírkům dáváme. U Šupyho v Žebírkově si ale dáte i skvělý burger. Co řekne porota na jeho nejpálivější verzi žebírek na světě? Tak první si uvaříme barbecue omáčku, děláme si karamel na základ, tady to rozpálíme. Fígl přidat do cukru trošku vody. Jakmile se vám začne vařit a odvářet pomalu, tak se vlastně začne dělat dobrý karamel a nespálíte ho hnedka. Vidíš, už bublá hodně, už začne tmavnout. To hnědá. Už nám začíná zlátnout krásně. Musíme míchat, jinak spálíme. Paráda, můžu tě poprosit, budeš mi míchat chvilku? Tak teďka musíme, bacha, musíme přidat trošku vody. Neboj se toho. Tak nech to klidně, se to odvaří teďka. To jsme potřebovali právě tu barvu, víš, tohle ať se nám to vyvaří. Přidáme protlak. Tak necháme trošku zavařit. Sůl, pepř, sušená cibule, sušený česnek, nebo granulovaný správně teda, americká hořčice. Chili, mletý. Tak teď to prosím promíchej. Přidáme Worcester. Tajnou přísadu. Co je ta tajná přísada? To je Ingo ze sepiáka. Tak podívej, už nám chytla barvy. Ty nic nevidíš, že to hulí? Málo cukru. Ne, to je sůl. Cukr byl tady.
Ty krávo, indiáni. Máme tady barbecue omáčku domácí, žebírka, vepřový, hovězí. Můžu ochutnat? Výborná, ale něco tomu chybí, hoši. Chybí tomu. A teď vám řeknu, čím je dobrá indiánská čelenka. Je lepší než podprsenka, to mají ženský. Čekejte chvilku. Check this, vole. Nebudu to brát holýma rukama a ještě budu muset určitě čudat dneska, si myslím. Takže Pavel si vybral papričku Big Black Mama. Bude pálivé. Wow. Ale pěk... Míchej. Andrej, míchej to. Já si totiž myslím, kamaráde, že to je furt málo pálivý, takže ještě dáme další. Tak. Ty krávo. Co blázníte, ty vole? A bledá tvář pro snědého muže přivezla ohnivou vodu. Ty krávo, ale to jede. Ty vole. Ty už to máš připravený, ne? Tak kde strávím tady mládí, ne? Tak jako musím to mít nějak předpřipravený, abych mohl zazářit. Já jsem dělal aspoň nějakou řemeslnou práci, která je vidět. Všichni tady se oháněli pánvičkama a nudlema. Teď je barbecuem a jdeme je dávat barbecuovat na grill. Tak. Tak. Ještě musíme udělat vepřovýho. Moje žebra jsou ty nejkřehčí a nejlepší žebra na světě. Tak, připravil jsem si pro vás vepřová žebírka, hovězí žebírka, kukuřici, jalapeňo splněný sýrem ve slanině s česnekovou omáčkou a to všechno s papričkou Big Black Mama. To jsou skvělé žebírka. Ach tak, ale už to najíždí. Děkuju. Děkuju. Pálí jak pekelný prasata. Miluje vaření a jídlo. Je to pro něj pomyslný prostor, ve kterém se může plně projevit. Nechává se unášet flow a užívá si chvilky teď a tady. Když krájí, obrací rýži na pánvi nebo ochutnává a dochucuje jídlo.
Pro něj je to způsob komunikace se světem i s lidmi okolo stolu. Je to univerzální jazyk, kterému všichni rozumí a který vyvolává libé reakce. Jídlo má moc otvírat srdce i mysl, dělat radost, propojovat a inspirovat. Baues věří tomu, že komplexní a dobrodružné chutě jeho produktů a kuchařských kreací tomu mohou přispět. Tak jo, tak my si dneska uděláme moje klasický nudle z bystra, vepřový se zeleninou a širokýma nudlema, severočínský styl, vylepšíme to o krevetky. První, co musíme udělat, je, že nahodíme nudličky, které je potřeba rychle promíchat. Jsou to naše domácí čerství, takže budou hotový za minutku a uděláme toho pořádnou porci, aby se všichni poměli. Počkáme, nudle jsme promíchali, aby se nám neslepili a pustíme se do toho, protože jsme dobře připravení, tak už máme všechno nakrájený. No, nudličky už se začínají smát. Tak dobrý, tak teďka si uděláme náš vepřový stir fry, který je dneska vylepšený o pár ingrediencí. Dáme si tam pár krevetek, ať jsou lidi šťastní. Můžeme hrubě nasekat, větší kousky lepší, aspoň to bude cítit. Dáme tam toho pořádně, ať se páni porodci pomějou. Teďka to trošku ohulíme, je důležitý si trošku skaramelizovat maso, aby chytlo barvičkou. Přidáme aromatické složky, zázvor, česnek, paráda. Pomůžeme si ještě trošku olejčkem, kdyby se nám to trochu pálilo, protože jdeme na divoko. Tak, a teďka je čas tam hodit ten nakadach. Nemenuje to nakadach? Jmenuje to Pepper X, kamaráde. Tak prosím, pane Indián, jestli byste tam měl jeden Pepper X. Jak bych si chtěl připravit? Na malý mikrokousičky, aby byla rovnoměrná distribuce pálivosti. No, ještě to přejít takhle. Dobře. Super. Já myslím, že jedna je málo a měli bychom přidat v tomto případě ještě druhou. A se porodci mají. Tak, dost. Super, Luky. Naučil, kolik jsem krát cibule, kámo. Skvělý, já myslím, že jsi talent. Já nic cibule určitě. Nádherně, hrůzostrašné. Zdaric. Těšíme se. Čau. Na viděnou. Paráda, vracíme se teda k receptu, jo? Takže v tuhle chvíli... V téhle chvíli jsme si teda zahnědli masíčko. To, co my děláme aktuálně, je to, že dáváme první vrstvu zeleniny, která má posloužit k tomu, aby se pořádně uvařila. Půlku si ještě necháváme, protože to následně použijeme jako... Aby to prostě mělo křupku a bylo to trošku fresh, to bude dávat až na konec. Přidáme trošku sojovky, první vrstvu acidity, vinej, červený ocet, aby to bylo trošku něco extra, tak druhá vrstva acidity je tamarindová pasta, jenom trošku. Pomalý. Tak prohodíme, když to lítá okolo, nevadí. Ty se podle mě trošičku slepili, ale oni se na ty pánvy zase probuděj. No. Tak. Druhou vrstvu zeleniny dáváme čínský zelí, který tam může zůstat klidně jakoby úplně fresh. Na barvičku tam dáme trochu papriky. Tak, přidáme pořádný glganec oyster sausu, ještě trošku. Tak a teďka důležitou složku, můj autorský chili olej, který slouží k tomu, aby se jídlo pořádně provonilo. Pálivost lze regulovat podle toho, kolik tam dáte, ale nejdůležitější je, že vám celé to jídlo blafne brutálně aromatama. Přidáme pro jistotu ještě trošku sojovky, aby se distribuovala i na nudle. To samý s octem. Tak, paráda. Teďka, protože máme čas, tak se vyplatí ty nudle na ty pánvy nechat. Vzhledem k tomu, jak jsou tlustý, tak unesou i to, že se trošičku od spoda připečou a dostaneme vlastně další texturu a vlastně chuťovou vrstvu. A ta paprika je fakt strašný svinstvo. Musím mimo ten kouš, to je strašný. Tak, jdeme na servis. V tom nejsme nejsilnější, ale zvládneme to. Tak, paráda. No nic. Pojedeme rustikálně, hošani.
Tak. Tak paráda, normální family plate, 3 porce pro borce. Tak a teďka už v podstatě stačí jenom dogarnišovat. Pořádné množství křupavý cibule. S bylinkama nikdy nešetříme. Paráda, cibulka, trošku koriandru. Tak paráda. A protože jsme výrobci a milovníci chili oleje, tak tam lópneme ještě trochu matroša na konec. Není tam té papričky moc? Já si myslím, že málo, brácho. No tak já si myslím, že vzhledem k tomu, co to udělalo na té pánvi a co to udělalo s našima nosníma dírkama, tak si myslím, že mám výhru v kapse. No tak to jídlo bude určitě dobrý a pak bude explozivně ničivý, si myslím. Takže pánové, já jsem si pro vás připravil široký severočínský nudle s vepřovými krevetama a samozřejmě s mým sičuánským chili olejem a je v tom pak ještě teda ten Pepper X, což je asi největší rozmetávač, co jsme tady dneska měli. A měla by vám to chutnat, pokud se vám nerozpadne celá tvář. Krásná sladkokyselá chuť, doplněna drobným jaderným výbuchem v ústech. Tak teď už vím, jak chutná jaderný odpad. Pardon, pane kolego, já bych si teď momentálně jako nejradši přitáhl spodně přes hlavu a až bych polknul, tak mi zmizí hlava a přestane to pálit. Matt Barbecue. Kovboj, který vaří na YouTube. Miluje oheň, miluje grilování a svůj kanál si založil na základě YouTube kanálu DJ Barbecue. Je to odborník na pečená a grilovaná prasata. Ugriloval celé prase v jámě společně se svým kamarádem a šéfkuchařem Radkem Jakubcem. Pokusil se ugrilovat celé prase na řece, ale bohužel se to úplně nepovedlo. Prase netočí. Prase se nám netočí. Museli bychom tam dát něco, co netočí. No, ono se... A to je právě on, Matt Barbecue. Člověk, kterému se vždycky všechno nepovede, ale hlavně to vždycky bere s humorem. Kovbojové a kovbojky, my si připravíme kovbojské chili, což je úplně jednoduché jídlo, ale je vítězné, protože pálí jako čert. Tak nakrájíme si cibuli, André. Jasně, já to udělám na Vietnamce takhle. Já mám nový nůž a nevím, co s ním, protože je moc velký, víš? Větší než já, větší než prostě moje sláva a všechno. Tak chceme to mít hodně cibulový, ať tam pěkně ta cibulka vynikne, ta nám tam hodí chuť. Takže takhle máme tu cibulku. Co to děláš, Petře? Cibuli. Cibuli. A to jí tam přijde tolik, jo? No. No. Zvaž to ještě. No. No, s tou cibulí to mě trošku rozhodil, jako ten mistr Málek. To jsem, jako v tu chvíli jsem se necítil úplně jako silný v kramflecích, já jsem nevěděl, no. Tak jsem přemýšlel a no, nebyl jsem si úplně jistý. Co vezmeš? No, z té cibuli. Já jsem to vzal, hodil jsem to tam. Cibulku si hezky zarestuju. Přihodíme tam česnek, André. Jako krtek, dej tam tlapku a kapičku.
A teď my použijeme speciální koření, který tady máme od Kampot.cz. Máme tady skořicový a čokoládový a to nám udělá bomba chuť, takže dáme obojí. Tohle je trochu pikantní, ale protože jsme v pikantní soutěži, tak se toho bát nebudeme. A tady je to kakaové. Je to hrozně aromatický, ale výborný. My bychom samozřejmě na konci mohli dát tabulku čokolády, ale my nemusíme, protože to máme v koření. Chtěl jsem říct, že budeme vařit jako Bohdalová, ale vždycky, když to řeknu, tak sám rozbije video, takže to říkat nebudu. A potom děláme chili. Tak, teď tam dáme rajčata, dáme čerstvý tentokrát, ano, a ne plechovkový. Trochu soli. Andrea, teď tam přijdou fazolky. Máme borloty, ty mám nejradši. Protože připomínají pinto fazole. A pinto fazole, jak víte, jí kovbojové. Já mám rád takovýhle jídla, já vím, že to není jako estetický, ale prostě se toho nažereš s chlebem. Takový chlapský, viď? Jo. Ajej, Indián. Indián pro kovbojský jídlo neudělá nikdy nic dobrýho. Ahoj, Indiáne. Čau. Co tu vaříte? Tak my tady vaříme speciální kovbojskou pánev, říkáme tomu kovbojský chili. Aha. Z Texasu. Tak kde? Texas? To je tam, co vás vymlátili všechny. No za tady ty řeči se máme převést do Bílovice. Ne? Bude to hrozný? Paprička se jmenuje čokoládový tulák. Ale voní fakt čokoládově, tyjo. To se nám tam bude hodit, protože my to máme postavený na čokoládě. Krásně. No. Tak to rozdrtíme? Ano, krásně. Myslím si, že jedna je málo. Já taky myslím, já bych tam dal klidně 4. Klidně 5. Vy, pane Indiáne, jich máte určitě hodně. Ježišmarja, pane. 3, 4. Děkuju. No tu pátou bych ty nechal samotnou s těmi ostatníma? Asi škoda, co? By jí bylo smutno. Se jí smáli tam. Tak děkujem, pane Indiáne. Jste moc hodný. Děkuji. Ano. Tak si ho nechal tam hodit tolik. No, tak aby jsme vyhráli, ne? Když tam ten Indián naházel 5 těch papriček, tak jsem věděl, že si jdem pro vítězství. A my si jdem pro vítězství. Protože my s Andrem jsme sehraný tým, my jsme kovbojové. On z Afriky a já jsem ze západních Čech. On se točil v Inetu. Nebo asi se tam netočil, ale hráli jsme si tam na něj. A naservírujeme si naše krásné chili. Dáváme do hlubokého, protože to tam patří prostě. Je to opravdu parádní jídlo, chlapský. Jej se, tam nechal Indián. Tak dáme rajčátka takhle na vrch. Takhle posypal prostě cibulkou pěkně. A to je, myslím, paráda. Tak já jsem si pro vás připravil kovbojské chili, tak, aby vás to pořádně rozparádilo, přátelé. A mám tam čokoládového tuláka. To je chili, které se toulá po horách a přitom žere čokoládu. Tak prosím, dobrou chuť. Tohle je pravý rodeo. Jen se splašili všechny koně. Ukaž to. Díky. Já jsem si říkal, že konečně tady bude nějaký studený jídlo v tomhle hice. Doufal jsem v polévku gazpacho. Tohle vypadá, že to asi bude lehce pálivější. Co je ti?
U Petry platí, že s jídlem je to jako s hudbou. Musíte pečlivě studovat každý tón a jen tak vytvoříte dokonalou symfonii. Petra Vindyšová byla ve finále Masterchefa, vaří ve Snídani s Novou a hraje také ve filmech. Prostě si žije svůj sen. Sen, ve kterém je ale jídlo na prvním místě. A jak tato křehká dívka vytvoří nejpálivější jídlo na světě? Pojďte se sami přesvědčit. Nazdárek, párek pupíci, já vás zdravím u dnešního vaření. Dneska si uděláme něco fakt ostrýho a fakt dobrýho, takže jdeme na to. Podmínky jsou skvělý, takže si vezmeš slánku, roztrhneš ji a jako první věc uděláme to, že si dost silně posolíme masíto, jak z jedné, tak z druhé strany. Pak se toho nebojíš a taky ho popepříš. Takže vezmeš pepřenku, roztrhneš ji, vezmeš prach mrtvý milenky, krásně toho masíruješ do toho masíčka. Stejný uděláme z druhé strany. Já to mám tak, že tahle vrstva mě strašně baví, hrozně mi chutná. Nechci, aby se to maso ale úplně stočilo, takže ji maličko prokrojím, tak na 3-4 místech, ale určitě se toho nezbavuj. Vznikne ti z toho takový fantastický bombónek křupavej. Ještě můžeš vzít trošičku oleje, když se ti podaří ho rozdělat. Dobrý, mám to. Já jsem byla v Masterchefu. Tak, takhle si to potřeš, malinko to vmasíruješ a jdeš s tím na grill. A jedeš. Kdo umí otočit stejka, jakoby? Koule, na krále. Lučková. Jebej to, hele. To už se směje. Maso si teď odpočine, ale my ne, my budeme pokračovat dál a připravíme si základ naší fantastické omáčky. Vezmeš si nějakou dobrou sojovku a myslím si, že ty dobré sojovky bychom tam mohli dát třeba takový 3, 4. Pak si vezmeš černý rýžový ocet a dáš ho tam tak 2 lžíce, možná 2,5. Vezmeš si sezamový olej, který už máš otevřený, takže máš pohodku a dáš tam toho tak asi 1 lžíci. Vezmeš si cukr. Osladíš si život moučkou. No a pak to zamícháš. Úplně bych to teď nesolila, protože máš tam dostaných komponentů. Takovým dobrým základem do těch asijských věcí je nějaká kvašená zelenina. Já budu používat kimchi, protože mě to baví daleko víc než jenom třeba kysaný zelí, který ale samozřejmě můžeš taky použít. Malinko si to pokrájej a švihneš to tady k tomu zbytku takhle. A je to. Teď uděláme to, že si na pánvi lehce zarestujeme ten fantastický sičuánský pepř. Na sucho úplně na sucho. Necháš ho tam tak asi 2 až 3 minutky. A když začne vonět, tak to prostě stáhneš a už to dál neohříváš. To už hodně voní, no. Jako základ chili oleje už jsme si lehce zarestovali pravej sičuánský pepř, který teďka podrtíš, nejlíp v nějakém hmoždíři, my asi nejspíš mezi kameny. Do sičuánského chili oleje si zkrájíš nějak přiměřeně jarní cibulky, ať tam dostaneš nějakou svěžest, takže si ji očistíš. Není to pro liliputy tady, musíme na špičky. Vole. Ty jsou tady, ze zdejší zahrádky. Já jsem utrhla těmahle rukama. A jedeš bomby. Podrtíš si ten sičuánský pepř. Ne, tak asi nějak takhle. Nemáme hmoždíř, no, prostě. Hmoždíř. Viděla z Party Hard? Ne. Hmoždíř. Ten tam taky dáme. Já ho takhle malinko, jakoby, víš co, okrájíme to na prase. Nemáme čas. No a teďka to všechno hodíš k tomu sičuánskému pepři. Sem je česneček. No jak to hezky. Na kostičky. Vlučky jedem.
Ahoj. Co mi neseš? Nesu ti chili papričku z Scotch Brain Reaper, kterou jsi vylosovala. Wow. Já se ani nebudu brát rukavice. Dobře no, ale já bych potřebovala vločky. Tady do toho chili oleje. Tak doufám, že mi půjde na záchod dnes. Tak já teda taky doufám. Ještě by si měl zatančit nějaký krásné jsou. Tance proti jakoby dešti. Ještě přidej. Já jsem ten, co tančí s ohněm, takže... Aha, tak možná, tak proto jako, prší. Ten déšť je trošku můj nepřítel. Přestal jsem tančit. Tak zatím čau. Já si myslím, že Indián zachyví, že jsem ostrá holka, co má ráda chili. A tak se toho vůbec nebojím. Zároveň si myslím, že to bude docela smrt. Dobře, je to vysoce jedlý. Dobře. Ty kráso. Je to... Ty vole. Bude dobrý. Pohoda. Pozor, tahle ta paprička najíždí minutu a půl, jo? Olej máš, sojovku máš, masito máš, takže už jenom restujeme nudle s tady tou sojovkou a můžeme podávat. Olejiště, nudliště. Můžu? Ano, prosím. To je všechno, protože já jsem levák. A maso máme dobré. Máme dobrý, jo? No, když nad tím tak přemýšlím, tak mi asi řezník ještě nikdy nepomáhal krájet maso. No, jako krávu bych asi nezbourala, ale určitě krájem líp. Ještě další runda, jo, a ty kozy budí pochutnají, aby měli dost, víš? On rád vaří a ví, že to umí. Já jsem vám dneska uvařila rámen nudle s nízkým roštěncem grilovaným a s domácím chili olejem se sečuánským pepřem a Scotch Brain Reaper papričkou. Už vím, proč v Číně jedí psy. Musí to zajít něčím nepálivým. Petro, vy jste to maso ještě rozkrájela, co? Kdybyste nechala větší kousky, tak mě to tak nepálilo. Děkuju. Děkuji. Jak jako děkuju? Co to jako znamená? Děkuju. Jako, je to jako děkuju, anebo je to jako děkuju, anebo je to jako děkuju. Co to jako je? Dnes jsme si připravili 4 nejpálivější jídla na světě. Kovbojské chili, barbecue žebírka, sečuánský steak s nudlemi a také nudle, které udělali malou ozonovou díru nad Prahou. Kovbojské chili, to byla pořádná jízda. Žebírka od samotného satana byla chutná, delikátní a křehká. Sečuán by potěšil i Čingischána, a to i bez useknutých hlav. Bauesova nudle, ty mě převrátili až na víru. Ale vítěz může být jenom jeden. Jednoznačně nejpálivější jídlo, Které jsme dnes ochutnali. které
které v nás zanechá vzpomínky na samotné peklo už po celý život, jsou Bauersovy nudle. Gratulujeme. Díky. Bylo to peklo. Díky, těšilo mě. Gratuluju, hele, byl jsi nejlepší, super. Děkuju. gratuluju slečně za mácháč. Jo, já taky. Gratuluju a užijte si dneska ten film. Umba čumba! Gratuluju. Díky, Made. Škoda, že jsem nevyhrál já ve svý show, ale už jsem nevyhrál. Tady máš 2. No, dobrý, díky. Gratulace. Díky, Šupy. Byl dobrý, jo. Lepší vyhraje. Byl dobrý, tvoje žebra nikdy nezapomenu. Dej mu taky 2. No. Dík, tak já jdu, čau. Tady máš taky 2. Za výhru si nejspíš koupím nový nudlostroj do svého nového bystra, anebo vezmu holku na mácháč. Kovbojové a kovbojky. Dneska jsme navštívili samotné peklo. Připravili jsme pro vás 4 nejpálivější jídla na světě a taky 1 úplně nejpálivější na světě. Doufám, že se vám video líbilo a já moc děkuji všem hostům, kteří sem dnes za mnou přijeli a zúčastnili se vlastně prvního dílu Mad Barbecue Rodeo. Pokud je budeš chtít podpořit, můžeš je sledovat na Instagramu, na jejich YouTube kanálech, v jejich podnicích a tak dále. Můžeš zajít, ochutnat něco do Žebírkova, k Bauesovi, do Bystra a tak dále. Všechno najdeš tady dole v popisku. Tam jsou všechny odkazy na všechny ty lidi, který si tady dneska viděl. Speciální obsah a taky kompletní recepty na všechny 4 jídla najdeš na našem Hero. Budou tam záběry, které jsou vynechané, záběry, kdy se nám třeba porota smála, nebo to bylo tak pálivý, že to nezvládali, museli jsme to stopnout, ale taky, když se nám třeba něco nepovedlo uvaření a tak dále, takže tam mrkni, bude to tam delší to video a bude tam víc srandy z toho zákulisí. A každopádně tam taky najdeš všechny 4 recepty. A to i s odkazem, kde si objednat ty věci, které budeš potřebovat na to, aby si to mohl uvařit. Do komentářů mi napiš, jak se ti líbilo tohleto rodeo, protože mě to hodně zajímá. Je to nová série, je to něco úplně nového na tomhle kanále a já už se moc těším, až se vypravíme na další dobrodružství a zažijeme zase nějaký pořádný rodeo. Tak jo, mějte se pěkně, užívejte si zbytek prázdnin a vidíme se u dalšího dílu, kde si možná připravíme autenticky ten pravej tatarák. Tak čau. Jo, jsem neřekl, dej odběr, ty vole. A pokud se ti můj nový formát líbí, tak nezapomeň tady dole dát odběr, dej si zvoneček, aby ti přišlo upozornění, že vychází nové video, taky tu zanech like, je to úplně bezplatný, je to zdarma, takže díky. A jestli nás chceš podporovat víc a chceš, aby jsme dělali větší a větší show, tak nás samozřejmě můžeš podpořit takhle skrze YouTube, a to buď to členstvím, nebo drobným super díky. Ale to už je čistě dobrovolné a je to na tobě. Díky, měj se pěkně. To jsem vám tenkrát seděl na Kejvestu a najednou mě přišlo vítězné nejpálivější jídlo na světě. Tak jsem si řekl, proč to neochutnat? Však to jenom sedím a čekám, až mi přijde nějaké vítězné nejpálivější jídlo na světě. Připravil ho pro nás Baues, který mě připadá velice zábavný, ačkoliv jsem ho nikdy nepoznal. A jsou to nudle, chili, vepřové maso a zelenina. A když jsem to ochutnal, a najednou se mi rozlinula ta krásná chuť nudlová v ústech a pak ta láva. A ta láva přicházela, drtila mé vejce a já jsem si řekl, no tak ty jsi se snad zbláznil, ne? To nemyslíš vážně, Lukáši Bauesi, to je tak pálivé, až bych řekl, jako můj kamarád z Čech, Pepíček Beck, to je ale čertovina, ale dobrá čertovina, po všech čertech. A dokonce bych jako Pepíček Beck vám rád zaspíval písničku o těchto nudlích. A nudle z Modzan, a nudle z Dobřan, se setkali na silnici a dali si polibek smrti a pak spolu šli. A ocasem vrtí a pak spolu šli. A ocasem vrtí a já cítím na jazyku pachuť smrti, pachuť smrti, pachuť smrti. Ho, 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 ho,